Zavolali vám z nemocnice, že vám blízkého pošlou domů? Samozřejmě může vzniknout panika, jak to zvládneme, jak uspůsobit prostředí, kam umístit postel a podobně. Příprava pokoje pro nemocného nebývá vždy jednoduchá, často kvůli místu, ale i tak se snažte o to, aby byl v co možná nejvíc přirozeném prostředí. Na zeď umístněte obrázky nebo fotky vnoučat, pravnoučat, které měl nemocný rád a na které se rád bude dívat. Postel v našem případě je zde umístěná místo gauče. Měla by být přístupná nejlépe ze všech stran pro snadnou manipulaci. Pokud stav nemocného dovolí, je možné využít kompenzační pomůcky, jako je třeba WC křeslo.